Čus se Švrýka a dneska do Švrýku z našeho Minecraftu. Dneska tady mám lidi jednu takovou hodně zajímavou věc, protože jsem šel na server Galaxit, který je dostupný na Minecraft Bedrocku, a najednou jsem tam zjistil, že oni tam mají svůj vlastní farming simulátor. Ten farming simulátor se jmenuje My Farm Life a jde o to, že v podstatě fakt máte svoji vlastní farmu, kterou si můžete upgradeovat, máte tam svoje zvířata, máte tam svoje plodiny, získáváte prostě vše možný různý věci, prodáváte ty plodiny, no prostě fakt na féra farming simulátor. A tak jsem se říkal, že bychom si když tak ten farming simulator mohli právě zahrát. Já jsem strašně zvědavý, jaký to reálně bude, protože jestli to bude dobrý, tak bych chtěl klidně udělat nějakou menší minisérii. Ale napište mi schválně do komentářů nějaký vaše názory právě na ten farming simulator. Schválně, jestli se vám to bude líbit, tak mi to prostě napište do komentářů, anebo hoďte samozřejmě like. Mrkněte se samozřejmě na můj merch, co máte v popisku videjka, anebo se mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. No a já už jsem to tak zvědavý, že jdem se do toho rychle instantně lidi vrhnout. Pojďme tady dát teda pravý tlačítko na to a založíme si teda úplně totálně z brusu novou farmu a jsem hodně zvědavý, co se teda reálně bude dít. OK, hele, já jsem se tady spavnul teda někde a OK, mám dokonce i nějaký update, se mi tady ukazuje, že se teďko vydal. To mě moc nezajímá. Dobře, takže co máme teď udělat? Máme tady teda přímo před náma nějakýho byla, nějakýho farmáře a evidentně tady do co kolem je nás, tady vlastně tohleto, tak to je naše farma. Zároveň tady vidíte tyhle ty červené bloky, že v podstatě tady tyhle ty červené bloky nás limitují a my vlastně nemůžeme jít teď momentálně dál, protože si všimněte, že no, to je maximálně naše farma, jo. A až si to upgradeneme, tak předpokládám, že budeme moci jít úplně kompletně, kam budeme chtít. Vypadá to, že tahle ta farma, nebo tahle ten jako simulátor tycoon, lomeno, chápem se, takže je to dělaný do stylu Stardew Valley, protože evidentně si tady potom budete moci prostě upgradeovat další jako stavby a všechno možný, budete to moci opravovat, to bude hodně dobrý. Ale pojďme si teda pokecat tady s tím týpkem, schválit teda, co mám teď komentářko udělat. Finish the tutorial and earn 50 coins and 5 free fertilizer. OK, takže máme teda teď teda dokončit tutoriál, získáme 50 coinů a získáme ještě samozřejmě 5x hnojivo. To hnojivo předpokládám, že tady bude nějaká věc, která asi nás tady bude trošičku jako zpomalovat, ale tak jako nevadí. Pojďme dát continue a jdem se o toho vrhnout. Let's begin. Počkej, on mi teďko zrovna teďko říká nějaký určitý věci. Let's begin by getting you some wooden tools. You can grab them from the shulker box in the house. Make sure to grab everything you need them all. OK, takže teda máme teďko zajít teda samozřejmě dovnitř a máme tam teda najít nějaký shulker box, který je tady? Aha, tohle jsou naše základní dřevěné věci, které evidentně budeme potřebovat. Mám kámo nůžky, pak tady mám takovouhle, počkej, dej si to, takovouhle konívku, hej, tak to je top. A samozřejmě klasický dřevěný nástroje. Dobře, on mi teďko teda řekl, že máme si momentálně teďko ještě sebrat nějaký seed bag a fertilizer bag z toolboxu. OK, to je teda prý hned vedle toho, OK, tak není žádný problém. Vezmeme tohoto, jo, seed bag, jasně, a dokonce fertilizer bag, skvělý, mám teda oba dva tyhle ty baťušky. Momentálně mým úkolem je jít ven a momentálně teda samozřejmě si uděláme teda i nějaký ten, no nějaký to políčko, chápem se. Hele, počkej, dej continue tutorial, pravým tlačítkem, OK, klasicky pravým tlačítkem děláte prostě nějaký políčka, rozumím. Uděláme to takhle, tady bude totálně nejvíc jako random, kde teda samozřejmě můžu, protože já bych tady tu trávu teda chtěl dát pryč, ale bohužel to teda nejde. Nicméně, jak to teda funguje, hele, ten seed bag, hodíme to takhle teda sem, jeden wheat seed a OK, dobře, takhle jsem se tady dal jednoduše prostě jenom jedno obilí. Teď momentálně máme si vzít tady tuhle tu klasickou naší malinkatou konívku a máme to prej zalejt, dobře, mám zalejt to, to bylo celkem jako hodně rychlý. Teďko prej mám momentálně vzít tyhle ty nůžky a mám to prej ještě nějak ošmykat, protože momentálně se na tom jako nějak ještě přiživovaly nějaký jako plodiny, které tam nemají co dělat, prostě nějaký plevel tam byl. Takže ten plevel jsme dali teda právě taky pryč. No a co teďko? Prej už jediná věc a to, že mám vzít ten fertilizer, ten bag a mám to prej na to použít, aby to instantně vyrostlo, kámo, ale hele, jak to je udělaný, že máte custom textury, to vypadá fakt jako hodně pěkně. Dobře, když dám teda pravý tlačítko, nebo čím to mám teda jako dát jako posekat? Prej, když do toho fláknem, tak se to prej poseká, OK? Dobrý, mám teda jeden wheat, skvělý, máme teda jedno, nevím, kam se mi to teda akorát reálně dalo. A co mi tady ještě reálně píše? Access the farm inventory by opening the ender chest outside of the house. Use the farm inventory to sell your grown crops for coins. Jasně, takže prej mám teda jeďko jít sem a tady teda, když kliknu na tohle, tak to rovnou můžu prodat.
Kámo, mám prvních 5 coinů, nice. Parádička. Ok, ten týpek evidentně pečko někam odchází, nebo jak to mám chápat? You know how to grow and sell crops. I'm going to Willowdale, jump in the well to follow me. Aha, ok, teďko jsem se to celý já přečetl a on mi tady píše, že prej teďko ten týpek jde do Willowdale, což je evidentně nějaký město. A v tom městě prej my můžeme kupovat nový semínka, zvířata, bloky, zároveň tam můžeme to dokončovat i nějaký questy a daleko víc. Zároveň dokonce můžeme i prozkoumávat různě jako přírodu a nacházet tam různý tajemství nebo i zároveň nějaký puzzle tam dělat. To je hustý, se mi to fakt jako hodně líbí. Mimo kolem je momentálně teďko úroveň výše. Aha, já jsem získal nějakou úroveň víc z nějakého battle passu, co je dostupný evidentně tady na tom serveru, ok, to mě nějak moc nezajímá. Ale my momentálně, ještě než teda půjdeme koupit nějaký první semínka, tak to teda vidím na to, že samozřejmě si vezmeme teda tyhle ty wheat seedy. A já ty seedy vezmu do toho baťušku a rovnou to dáme takhle sem. Já to rovnou zaleju, tak. Počkej, cože? Hele, asi je to zase tý zavlažený, je to kompletně všechno celý hotový a my se teďko můžeme vrhnout teda právě do toho města, takže pojďme do toho portálu. Počkej, to je cool, kámo, fakt jako reálně celý město udělaný jenom prostě pro tuhletu minihru, to je hustý. Nevím, kde je vůbec ten týpek, nevím, kde ho tady teda jako mám najít, ale v tomhletom městě my teda můžeme získat teda nějaký ty questy, což by se celkem hodilo, nebudu lhát. Ok, Dina, nějaká ženská. I went to bed really need to fix my sleeping habits. When I woke up, I felt really grumpy and couldn't have enough to, super. Dej mi quest, prosím tě. Prej mám získat nějakých 5 zmrzačených swordů. Dobře, vezmem si to a získám za to 35 coinů. Kámo, to je docela cool, takovýhle věcičky, tady mám dalšího villagera. Mám mu dát 20 wheatů. Hele, beru, kolik těch questů vůbec rádi můžu mít? Ukaž mi extra věci, kde jsou ty questy? Farm menu, jasně, hele, quest logy, collect, jasně, hele, takže můžu mít teďko mu dát všechny ty questy, takže já si teda mám dát všechny nazbírám a pak můžem teda pokračovat dál. Tady mám nějakýho Shona, u něj si můžu dokonce kupovat věci, kolik to stojí všechno, tady máš, aha. Jo, že já musím teda dokonce fakt si odemykat i ty věci takhle, jo. Ale tak, ale to je hodně hustý, se mi fakt líbí. Co ty máš za quest? 8 poničených sekerek a získám za to stoneovou sekerku, nice. Ale zatím se mi fakt ta minihra, nebo tady to, co tady teda v podstatě jako je udělaný, hrozně líbí. Bude co mám tam dělat dalších vít, jasně. To mě ještě nad tím, že bych si ještě teda koupil teda nějaký semínka, že bychom to teda šli ještě k nám domů potom teda jako zasejt. Co máš za quest? Jasně, zase vít, jasně, rozumím. Počkej, co ty týpku? Počkej, ty mi furt někam jdeš. Zase další vít. Proč ty všichni jenom to obilí? Já to nechápu. Ok, a teď mi jenom řekněte, kde teda můžu samozřejmě teda koupit nějaký ty semena, protože tady můžu koupit nějaký teda zvířata. Já bych totiž potřeboval teda nějaký ty semínka, tak možná tady ještě mám nějakýho byla, tak možná jestli to nebude von, ale ano, seedy. Takže, jo, aha, já totiž nic jiného odemknutýho taky nemám, že jo, dobře. Takže, wheat seedy, vezmem si jich úplně totálně dostatečný množství, takže mám teda 5, víc teda bohužel teda si jich koupit nemůžu, ale, mám si získat tyhle ty věci a získáme za to nějaký potom i stromy, no tak let's go, dobrý. Hele, já to vidím na to, že se teda dostaneme teda zase mám teda jako zpátky tam, kde jsme teda jako byli, do té naší farmy a v naší farmě si mám teda tady, ježišmarja, hele, už to vyrostlo, kurňa, to je docela jako rychlovka, to je docela cool, ale podle mě to ještě není kompletně vyrostlý, jinak by tam nebyly ty partikly, že jo. Nicméně, já si teda vezmu ten seedbag, tady dáme teda samozřejmě ty další semena, který jsme získali, you can plant maximum of, aha. Počkej, momentálně, když máme neupgradeovanou farmu, tak můžeme tady zasazovat jenom pouze 4 věci, no tak to je teda pěkně na pěst, no. Ale co s tím už teda jako mám jako jinýho udělat, že jo. Nic, zasadil jsem to, zalil jsem to, já jsem mega spokojený, získal jsem teď momentálně teda 150 expů k naší farmě, což je docela hodně hustý, no. A momentálně já jsem ready na to, že teda půjdeme prozkoumávat momentálně teda venek, že bychom se teda šli kouknout právě do té divočiny a uvidíme, co tam teda samozřejmě najdem. Hele, hned na začátek tady jsem našel nějaký ořechy, dobře, nevím k čemu mi budou teda ořechy, ale předpokládám, že ty ořechy potom k něčemu budou, potom tady mám nějaký malý kamínek, jasně, je možné, že z těch věcí budem potom moci, jakože šiška, budem moci třeba něco i kraftit, jo, tady, počkej, to je puzzle, ok. Puzzle rooftop hop, puzzle start. Ok, takže já mám teďko puzzle, nebo prostě jako parkourovej puzzle, že se mám dostat teda tamhle na střechu a mám tady čestku.
Nice! 10 coinů. A to je všechno. Jenom 10 coinů, jo? Teďko mi to teda portne zpátky. A na jednu stranu tohle je mega cool, že tady máte takovýhle ještě jakoby bonusy, že máte tady ty puzzle, že se vždycky někam musíte dostat, budete muset něco i hledat. Toto se mi fakt jako líbí, toto je hodně hustý. Nicméně, tady mám teda zase další puzzle, Color the Funhouse. Počkej, cože? Tady mám nějaký barvy a co tady, ježiš, WTF? To mám jako vybrat nějaký daný barvy, jednička je modrá, dvojka je oranžová. Takže když dám modrou a oranžovou, je to hotový? No počkej, co jsem tu teda ráno teďko udělal, já fakt teďko nevím. Jak to mám vybarvit, já jako totálně teďko nevím, co jako po mně chcete. Nebo počkej, když teda vlezu takhle na tu modrou, tak to nic jako potom už nedělá, když potom jsem někde jinde. OK, na to je ten puzzle, já momentálně teda jako kašlu. OK, you have left the puzzle. Hele, to, poničená sekerka. Nice, takže mám teda jednu sekerku, já teďko nevím, kolik jich teda mám jako sehnat. Já mám dokonce i nějaký větívku, takhle. Flint tady máme, jasně. Hej, to se mi fakt líbí, jak tady sbíráte ty věci. Musím pak teda zjistit, kolik teda ještě mám teda sebrat samozřejmě nějakých těch dalších věcí, jako těch sekerek a takhle, ale jako je super, že už tu jednu sekerku teda samozřejmě mám, teda ještě bych potřeboval teda nějaký ten poničený mečík, jo, ale to se určitě najde. Mega se mi prostě ta minihra líbí, to je fakt jako hodně super a těším se na to, až budu dělat ty krásy nějaký další pokračování z této minihry. By the way, ten vít nemůžu sebrat, to je škoda. OK, počkej, pojďme teda dovnitř. Já jsem zvědavý, jestli něco najdu teda schválně tady v tom baráku, třeba něco poničeného. Ne. Dobře, takže v barákách se nenachází teda asi nejspíš vůbec nic. Tak prostě půjdeme dál, jo. Já si jdu prostě takhle tady hezky někam dál. Seberem teda ještě tak nějaký zase poničený věci, nebo tady třeba nějaký šišky, nějaký žaludy, všechno. Teď mám dokonce, to je, počkej, co to je? Oh, skrytá česta, WTF, a doma tam bylo na féra 10 coinů, no tak to je paráda. Já jsem si říkal, bez legrace, myslel jsem si, že to je žába, jo. Ale žába to nebyla. Zatím teda nemůžu najít žádný ty poničený nožíky, což mi už teda trošičku jako začíná jako štvat, nebudu tady jako lhát, jo, protože fakt bych to jako bral, kdyby jsme nějaký ten nožík našli, ale místo toho tady jsem našel týpka, který má nad sebou otazníky. Co? Dobře, tak ten týpek ani neumí normálně jako mluvit, jo? Úplně to teda nějaký AIO mi tam říkal, to je skvělý. Hele, další sekerka, skvělý, máme teda dvě poničené sekerky. Já se asi podívám, i když já trošičku předpokládám, že jsme jich měli asi sebrat nějakých 8 těch sekerek, jo? Ale já si vůbec nejsem jistý, jestli jich bylo přesně 8, no. Tamhle dokonce v dálce si můžete všimnout, že tam je evidentně nějaký jako, nevím, hrádek, temple, nebo co to jako je, nevím ani, jak se tam teda máme potom jako dostat. Snad tam nebudu muset nějak jakoby doplavat, protože to bych byl pěkně otrávený, nebudu nic říkat. OK, sekerka další, už mám teda tím pádem 3, pokud, jo, mám 3, skvělý. No a pojďme se mrknout tamhle do té lokace, já jsem strašně zvědavý, co tady teda samozřejmě jako najdem, protože vypadá to, počkej, to je zamčený. On je zamčený, ne? A já jsem se mu tak chtěl podívat, počkej, nemůžu to nějak otevřít? To si děláš srandu. Já to musím upgradeovat za 5000 a ještě zároveň mít tyhle ty věci, no tak to je dobrý, no. Takže vy si tady upgradeujete lidi i vlastně ten venek. OK, battle pass se mi teda zvýšil, nevím jako proč, ale řešit to radši nebudu. Ne, to je jako hodně hustý, že vy teď dokonce musíte si jako upgradeovat i vlastně ten venek, abyste teda mohli teda potom prohledávat jako jinačí jako lokace zase, jo. Tohle je tak super minihra, ty krásy, já jsem tak strašně rád, že jsem na ten server, no má po dlouhý době prostě zavítal a najednou tady najdu tohletu novinku, to je super. Už mám teďko 6 sekerek, takže pokud dobře počítám a pokud si to dobře pamatuju, tak už jenom teda 2 sekerky a můžem odevzdat jeden quest, to by bylo hodně dobrý. Oh, lidi, ale já jsem tady našel další čestku, dalších 10 coinů jsem tady našel, hele, teda, ne že ne, sice jako těch 10 coinů je strašně málo, ale jsem hrozně rád, že tady aspoň něco takhle jako nacházím, nějaký aspoň coiny, kámo, pirátská základna nějaká, ne? To mi připomíná teďko nedávno, když jsme s Makinou streamovali Sea of Thieves na YouTube, ty krásy, to byla pěkná sranda. Hele, potřebuju už mít poslední sekerku, jo, tamhle jí mám, teda mám, skvělý, takže můžu odevzdat jeden quest. Skvělý, já teda rovnou vezmu i další teda sekerky, co tady ještě teda najdem, další sekerku, jasně, a vidím to na to, že bychom se teda asi nejspíš teďko vrátili, protože zatím to teda vidím na to, že bych asi tady už jako nic asi jako nehledal, sice teda jako
toho asi už jako asi ani moc nebude, no. Té, nechci říkat, ale proč těch sekerech teďko nacházím extrémně velký množství, ty kráso. Tohle je úplně totálně napěst. Jako předtím jsem ty sekerky nemohl najít a teď je nacházím úplně všude, jo. Zároveň by mě zajímalo, proč nemůžu najít furt ani jeden teda ten nožík, jo, nebo ty meče. To bylo tak super, kdybych našel mečíky, ale prostě ne. Jenom samý sekerky, to je jako je nemožný. Hele, tady máme teda, koukám taky asi nejspíš nějakou základnu, tak počkej, co tady bylo? Ne, nic, já si myslím, že tam něco najdu. Tady mám nějakou základnu, nebo je tady nahoru nějaký i puzzle? To by mohlo být celkem jako i fajn, nemyslíte, že by tady, a, pojď sem, otevři to. Další 10 coinů, děkuju. No, tak asi tady žádný puzzle jako úplně jako nebude, protože jak na to kouká, a, česka, nice. Dalších 10 coinů, cool. Fajn lidi, já se asi portu teďku mám teda jako na začátek. Dáme farm menu, dáme teleportu spawn a můžeme teda odevzat teda nějaký ty sekerky, jenom teďku teda nevím, komu to bylo, což je pěkně na pěst. Počkej, co to ten týpek, ne, on chtěl víc, no dobře, no tak teď musím najít někoho, možná teda ten chtěl teda tu sekerku, jo vlastně možná jo, hele, quest. 8, complete, super, a já jsem získal teda kamennou sekeru, nice, nemáš na tom nějaký ještě další quest? Ne, nemá. Jsme tak jeden. Ok, pojďme se teda momentálně teda dostat samozřejmě zpátky k nám a pojďme pokosit tyhle ty naše věcičky. Takže, tohoto evidentně je opět kompletně všechno vyrostlý, já teda dám samozřejmě ještě pryč nějaký ten plevel, jo, a asi to půjdeme teda pokosit úplně, jo. Protože nic jiného mi jako nezbývá, víte sami, že mám teď docela dost vítů, kolik mám teďko vítů? Jo, počkej, já to vlastně takhle tady nezjistím, já se musím podat tady do té čestky a máme 4, ale mám 6 semínek, takže to je docela jako cool. Ne, nechci selnout, dobře, seedback a vezmu si víty, tak dáme to tam teda sem a sem. Víc jich teda samozřejmě dát nemůžu, protože si to, my jsme to ještě jako neupgradeovali, že jo, takže což je docela jako na pěst, no, nebudu lhát, já bych jako docela jako rád si tady dal zase nějaký další věcičky, ale prý asi ne. Nemůžu náhodou teda upgradeovat tu moji farmu, počkej, já se schválně teda podívám, farm menu, farm inventory, farm members, teleportu spawn, ne, quest log, co chci v inventáři, ne, tady taky nic, ale tady mám, hlavně, že tam mám ten fertilizer, no, ten mi jako fakt pomůže, no. Ukaž, jak vůbec vypadá náš vršek, můžete si třeba i vyspat, ne, já teď kámo nemám ani třeba ani postel. To je tak blbý. Hele, za 1000 coinů si můžu momentálně koupit prej další upgrade nebo v té lokaci. Jo, tady je prostě zone upgrade. Takže bychom měli být schopný for more of each seed. Počkej, dobře. Jasně, když si to odemkneme, tak prej můžeme další semínka od toho určitého dalšího můžeme dál zase tady dávat. O 4 navíc, což je docela hodně dobrý. Ale kdybychom měli více semen, tak by to bylo jako možná jako lepší, no. Já jenom nevím, kdo mám teda samozřejmě sebrat ty semínka další, no. To je ten největší problém. Asi nejspíš někde v té divočině, ale kde to nevím. Zároveň by mě docela jako zajímalo, jestli můžeme třeba prodat nějaký ty věci, které jsme právě našli v té divočině, které jako jsou pro mě úplně jako totálně k ničemu, že jo. Hele, pojďme si pokecat s nějakýma těma dalšíma týpkama, ten chtěl ty meče, takže to vůbec nic. Nemůžu nikde tady prodávat nějaký věci, zatím mi teda jako přijde, že asi jako nemůžem, no. Co tady ten byl? Co ty vlastně si po mně chtěl? Quest? Jestli on chce po mně nějaký jako jiný věci, tak že bych si koupil seedy? Ne, kurňa, nemůžu, on má pod jedny a ty samý. Tady máme nějakého carpentra, já vím, že tohle ten týpek může nabízet i to, že si můžete kupovat právě potom nějaký věci do té vaší, do toho vašeho baráčku. Což, ne, že ne, ale no, když to je jedna věc 1000 coinů, tak teda, to je pěkně na pěst. Ale přiznám se, ta minihra mě fakt jako totálně baví, doufám, že do budoucna akorát přijdu na to, jak můžu třeba prodávat nějaký ty určitý věci, ale to zatím teda jako asi řešit nebudu. Pojďme tady ještě pokácet, toho dát příště nějaký ty určitý věci, tohleto už můžu vzít? Nice. A tohleto i tohleto, skvělý, rovnou tady teda dáme další seedy, jo, ať se mi to tady teda krásně zase rozjede. A zajímat to vlastně ani nemusím, to je docela nice, to takhle jsem se vzal, protože už to zase neměl vodu. Já si myslím, že jako ukázka tyhle minihry to úplně totálně ideálně stačí, do příště já se pokusím teda vydělat nějaký peníze a hlavně získat nějaký další semínka, pokusím se to teda někde najít, doufám, že se mi to podaří. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte určitě like a uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování, tak zatím, čus.